Tak pustí moje inspirace pálivá věčná. Nic to zase není, tyhle. Co je? Vstup a neuškoď. Je, co já bych škodila. Já jsem tady kvůli tomu malování. Týden. My se známe nějak? No to zrovna ještě ne, ale vždycky je něco poprvé, že? No tak co u ní může být samo sebou? No. Poprvé, tak poprvé, no. Tak se do toho hned můžeme pustit. No počkej, ty jsi nějaká Nejdřív mě tady málem necháš uchlastat a najednou být tady tohleto. No. Co? Ale myslel jsem si, že si tady nejdřív předtím uklidíte trošku. Nebuď simprlich, tohle to je tvůrčí nepořádek. Tvůrčí nepořádek. Jo. No? Mistře, to jste maloval vy, ta duha, no to je úžasné. Jaká to není duha? Tohle to jsou Jizerský hory z autobusu malované. Expresní autobus. No ne, co vás všechno je napadne. Já miluju Jizerský hory. A tady to je EKG? To není EKG, to je italská riviera z vlaku zase. Jak skáčou ty Pražce, jo? A jo, to je to. Volný zápisčí, ale už mi to tam jde pěkně. Krása. Tak ježišmarja. Co? A... To je úžasný. To jsem měl takový období, to jsem nebyl schopný myslet na nic jiného. Tak jsem takhle maloval. Chápu, ty směry, že? Směry. A to je taky z toho vašeho geometrického období. To je domovnice, ještě jsem ji nedodělal. No ne. A to je teda, ale... No to je úžasné, tady vidím nějakou svlečenou holku. No holka. To je teda. Holka to není zrovna holka, no ale... Je to takový zajímavý obraz. A z jakého je období? To je z minulého režimu. To je takzvaná politická objednávka. Jo, to jsem maloval na zakázku a jmenuje se to Lenin v Polsku. Ne. Tady je prostě akt svlečená ženská, to není reálný. Tam je akt, ale pohlavní. Jestli si to dobře prohlídnete, tak zrovna jsou v nejlepším. Aha, a kdo je ta ženská? To je Nadežda Krupská. Jasný. Takže ty nohy, co tady koukají dole z toho křoví, ty patří Leninovi, jo? Ne, to je Lev Trocký. Aha, a... Co? No, a kde je ten Lenin? To ten Lenin je v Polsku právě. Krupská. No tak. Ještě. To jsme se ale zapovídali. Zakecali, no. Zakecali. Tak jdeme na to, jo. Dobře, tak kde se tady můžu připravit? No, jestli je madam stydlivá, tak zapravám. Jo. Tak. Ty vole, já už nemůžu chlastat, já už se bojím chlastat, že už namaluju jenom dvě slunečnice a užíznu si palici. Stydlivá, zapravaném. Život tě naučí. Mě taky naučil. Já jenom maluju a chlastám, maluju a chlastám. Já mám takový období chlastací, já jak furt chlastám. Já si po telefonu kolikrát objednám nějakou kravinu a vůbec si to nepamatuju. Včera mi přivezli nafukovací bazének a 500 litrů jemně prlivý vody. Proč to nevím? No, taková sranda to nebyla. Co? Ale měl byste méně chlastat a víc malovat? No, to mě ještě nenapadlo. Já jak maluju, já si připravám jako takovej velký štětec. To znám. Já si zase připadám jako štětka. To chápu.
Když vás to baví, no tak... No, ono mě to vlastně ani moc nebaví. To taky chápu. Ježíš, mě se pustila... Tak jdeme na to, už mi to spadlo, telegrace. My malujem to tady. Co je? No, objednal jste si mě včera večer po telefonu, telefonicky, je. Na vymalování. Je, ale já si vzpomínám. No. To je dobře, že jste tady. Ale ještě chvilku počkejte, já mám na 7. objednaný v bytě ohňostroj. No, ohňostroj.